Radek Zima je dnes mým hostem na Orlíku. Radku, my jsme mluvili o tom, že Jižní Čechy hrály v tvým profesním životě poměrně velkou roli. Cestuješ s divadlem, jezdíš na zájezdy určitě. Co Jižní Čechy, nepřemýšlíš, že by si se třeba tady pohlídnul po nějaké chaloupce, chatičce? No ježišmarja, tak to v žádném případě. Já si vůbec nedokážu představit, že bych každý víkend nebo každý týden měl jezdit na jedno a to samé místo. Byť krásné. Myslím, že i kdyby to byl Key West, tak by mě to za chvilku přestalo bavit. Já mám hrozně rád jako proměnlivost, rozmanitost. Já, ačkoliv teda pocházím původem ze severní Čech, já jsem rodilý Ústečák, tak už vlastně víc než větší polovinu svého života už žiju v Praze. Navíc v Praze bydlím na Staroměstském náměstí, takže v samém srdci Prahy a myslím, že většího pražského patriota byste asi pohledali. Takže já mám Prahu strašně rád a uvědomuji si to hlavně, když cestuju hodně třeba do zahraničí, tak já mám rád, kromě teda Karibiku, jak už jsem říkal, tak já mám rád i velký města. Mě prostě fascinuje mě Londýn, miluju New York, ale musím říct, že se vždycky strašně rád vracím do té Prahy, protože mi přijde, že ta Praha je tak přesně velká a přesně malá, jak by měla být, že je to dostatečně velký město, ale přitom vlastně v porovnání s New Yorkem nebo s Londýnem, tak je to samozřejmě vesnice, ale je nádherná a malebná a já si to vždycky uvědomuju. A tu Prahu mám moc rád, takže já jsem rád v Praze a vůbec nejsem venkovský typ. A vlastně mám taky rád, když ty pracovní věci se můžou spojit i s těma soukromejma. Takže chatičku určitě ne a vlastně letos se mi přesně podařilo, že jsem až na dva týdny v létě měl vlastně celé ty prázdniny pracovní, ale já jsem v tomhle takový magora workaholic, takže mě to hrozně naplňovalo. A my jsme letos měli takový hodně zajímavý projekt, kdy se uskutečnila se dramatizace novely Modlitba pro Kateřinu Horovicovou od Arnošta Lustiga v rámci projektu Židovského festivalu 9 bran. A my jsme vlastně ta hra se celá odehrávala ve vagónu, ve vlaku, protože vlastně ta hra líčí příběh té židovské dívky a i další skupiny židovských obchodníků, kteří právě cestují vlakem s Osvětimi do Hamburku. A my jsme vlastně strávili letošní léto ještě s kolegy z divadla pod Palmovkou právě na cestách, kdy jsme každý večer hráli na jiném nádraží po České republice a tam jsme to vždycky dohráli, tam jsme šli na hotel, mezi tím se zbalila celá ta vlaková souprava, historický vlak, který tam vlastně s náma jezdil, ty přijeli do dalšího města, kde jsme zase druhý den přijeli my jiným vlakem a tak dále, takže a shodou okolností jsem samozřejmě navštívil i České Budějovice, takže vlastně jsme letos strávili takovou tour s modlitbou pro Kateřinu Horovicovou, která byla teda v Čechách, takže jsme skutečně byli od Ostravy přes Jižní Čechy, samozřejmě Západní Čechy a začínali jsme a končili jsme Prahou a pak jsme se ještě s tímto představením, s tím vlakem podívali do Krakova a Osvětimi. A příští rok je naplánovaná stejná tour takhle i na Slovensko a i do Německa, kde bychom teda měli hrát v Berlíně, v Hamburku, v Norimberku a v Mnichově. Takže to vlastně celý ten projekt, který se jmenoval Vlak Lustig, v angličtině teda Lustig Train, tak mě vlastně spojil to, že se člověk podíval, každý den vlastně byl na jiném místě v Čechách a bylo to hrozně pěkný a moc zajímavý a přesně člověk skloubil jak tu práci, tak to volno. Takže, že bych si dal někdy hraní takzvaně na hrádečku někde na chalupě, tak to asi ne. Ale jet se takhle jenom jako někam podívat nebo i já teď mluvím o tom, že člověk cestuje venku, já jsem loni zažil nejhezčí dovolenou, když jsem byl týden u mojí kamarádky Báry Valentový na Staňkově na chalupě a spal jsem tam pod stanem. Takže to byla nejlepší dovolená, kterou jsem ten rok měl a bylo to lepší než celý Španělsko nebo Anglie, kde jsem se byl taky podívat, ale já vlastně jsem spokojený jak venku, tak u nás doma, takže vždycky je to jenom o tom, jaký si to člověk udělá, takový to bude mít. Takže já samozřejmě Čechy mám moc rád a rád cestuju, ale těch míst, kam bych jezdil jako pravidelně, zase tolik není. Jako je pravda, že na Key West bych se chtěl ještě jednou v životě podívat, ale i si velice dobře uvědomuji, že jsem třeba, já vůbec neznám Krkonoše v létě, já znám Krkonoše jenom v zimě a vlastně teď už ani v zimě ne, protože když jezdím lyžovat, tak jezdím právě lyžovat do Rakouska a třeba mi chybí Krkonoše v létě a jak jsme vlastně malá země, tak já jsem ještě tady tolik míst neviděl a Čechy na cestování mám moc rád, ale říkám, je to, že jsem radši každý víkend někde jinde a poznávám něco jiný.
jiného, než že bych se permanentně vracel na jedno stálé místo. Ale kdo ví, třeba za 20 let budu rád, že budu mít nějakou tu malou hroudičku třeba právě v jižních Čechách, které jsou krásné, ale stejně tak třeba i západní Čechy, nebo i tím, že jsem z Ústí a vím, jak to je jaksi obětovaný kraj, jak to tam vypadalo hrozně, tak jsem ale strašně rád za to, jak se to tam teďkon už zase zvedá a i tam jsou místa, které jsou prostě nádherné. Krkonoše v létě jsou úžasný, to můžu potvrdit ze svých vlastních zkušeností. Když nehraješ nebo netočíš, co děláš nejradši? Neříkej, že spíš. Ano, nejradši trávím čas v posteli. Ne, musím říct, že teda rád spím, když už jsme u toho, ale je to sport, prostě 99% mýho volného času je pro mě sport, já jsem v tom byl vlastně vychovávaný už od malička, takže jsem si kdysi říkal, že kdyby moje děti neměly nikdy sportovat, tak prostě plavat a lyžovat, to je prostě základ, aby se v létě dalo jezdit k moři a v zimě na hory, anebo naopak v zimě do Karibiku a v létě na ledovec. Takže určitě sport, všechno možný, ať už teda lyže, ale samozřejmě i kolo, inliney, brusle, kde teda mimochodem právě nádherná trasa, kterou jsem taky jezdil často, když jsme točili vodáky, tak je Budějovice Hluboká, tam se jezdí krásně, pak samozřejmě taky kolem Lipna. Takže sport, no a samozřejmě taky chodím rád do divadla, což je možná s povdívem, protože řekněme, že mám nějakých 20 až 23, 25 představení měsíčně, tak i rád se chodím do divadla koukat právě na, ať už na kolegy, nebo i na konkurenci, nebo prostě, i když jezdím hodně právě do Londýna, tak tam se chodím koukat hodně a rád na muzikály především. A sám na sebe, nemyslím v divadle, ale v televizi, ve filmu, díváš se? Seš ten herec, který se na sebe může dívat, nebo naopak? Já se na sebe můžu dívat, protože já jsem schopný se o to úplně odosobnit. Akorát tam jediný problém, že prostě s tím už stejně nic neuděláte, takže v okamžiku, kdy ten film nebo ta televize je hotová, tak si přesně můžete říct, akorát tohle jsem udělal blbě, do prčic, kdybych viděl, že to budu brát tady a že se tady udělá tenhle střih, asi bych to zahrál jinak, ale já mám i to, že si třeba občas nahrávám generálky nebo takový ty hlavní zkoušky už v divadle a pak se na to kouknu, protože ono z toho jeviště, z toho hlediště, když se člověk kouká na to jeviště, tak je to samozřejmě všechno vidět, tak to poznáte, když stojíte na tom jeviště, tak ty věci tak nevnímáte, říkáte si, že tohle je třeba dobrý, tohle blbý a z toho hlediště vidíte všechny chyby, takže já jsem docela schopný se odosobnit od toho, že to jsem já, ale koukám se na to a říkám si, no tady to udělal blbě, tohle to tomu docela vyšlo, když tohle udělá jinak, tak to bude lepší. Takže vlastně s tím nemám problém, ale co se týká seriálu, tak vlastně ani jsem neměl čas třeba vidět všechny díly, to ne. Takže že bych se jako na sebe koukal přímo, to asi ne, ale ani to nemám tak, že bych jako trnul a říkal jsem si, pane bože, co to je. Myslím si tak jako všechno s mírou, já bych řekl, že já razím tu teorii, že každý extrém je špatný a že prostě když se to bere tak nějak sportovně a jsme zase u toho sportu, tak prostě to vychází a nějak se tak jako žije podle mě líp. To říká můj dnešní host, divadelní, televizní a filmový herec Radek Zima. My si dáme písničku, po které si zase budeme povídat.